Dejte zatím spadlo. Tak jsme si tady hráli orchestra. Vy? No jo. Jak jsme ji tady měli, víc, babi? Já si myslím, že tyto nátlaky jsou zcela neadekvátní. Mám jezdit podrej? Přes horní komoru tak novela nemusí projít. Kdo mi to tady rozhádal? Kdo mi to tady rozhádal? Kdo pak to byl? Kdo pak mi to tady rozhádal? Zdanění benefitů je velmi vážná chyba. Odboráři stojí za svým. Chtějí záruku, že jim nezdaní benefity, jinak 4. března Víš? Postavíme komínek zase? Jo. Postavíme zase komínek? Postavíme ještě nový? Jo? Jo? Jo. Ahoj. Ahoj, chlape. Ahoj, chlape. A to je slavíčka, au. Tady nekopej to tam. Ne, teďka tohle. Teďka tohle. Trval téměř minutu. Zmatení a vyděšení obyvatelé se Jinde je. dostali do tmy. Přestaly fungovat telefony, elektřina a téct voda. Některé No? domy se zřítily. Ten červený tam je. Teďka tohle. Ten červený. A tam je voda ještě za tebou. Bylo to děsivé. Myslela jsem si, že Tak, se dobrý. třesení nebojím, ale No, už máš všechno. mělo všechno zřítit. Už jsou všechny. Šikulka, no. Jsi šikovná. Tak, no, teďka zelenej. Sama staví. Na balkon. Děda se bude... Ne, nehádej to. Děda se bude dívat a bude stavět sama, jo? Otřes vyvolal několika metrová masa vody a začala šířit značné škody způsobené na ostrovech poblíž Chile. Hele, nech to. Siréna tu hloupá každou půl hodinu. Ne, nechte na vodu. Motorci dávají i v Rusku nebo Japonsku, kde o několik hodin dříve zaznamenali jiné silné zemětřesení. Naštěstí bez obětí. Zemětřesení Kde to byl? Kde pak to tam chodil, co? Kde pak to tam chodil, co ty říkala? neměly být tak praktické jako v letu na Haiti. Neklamali se. No, žlutej. Jedeš? Ty kloune. Ty kloune. Od nového roku posuzovány mírněji. A tak zhruba 300 vězňů šlo první. Teďka Známá firma, beznadějný případ. Tak mluví policista o 45 Každý den se dopouští opakovaně krádeže. Papi!